Než začneme, mám na vás jednu malou prosbu. Snažím se dosáhnout hranice 1000 odběratelů, což je pro mě opravdu významné číslo. Klikněte prosím na tlačítko odebírat. Odebírat. Je to jen jedno kliknutí, ale pro mě je to obrovská motivace k další tvorbě. Moc vám děkuji. Prostá žena, které se vysmívala snobská smetánka, jen aby zjistili, že je 100krát bohatší než oni. Viděli její obyčejné béžové šaty uprostřed svých návrhářských rob, slyšeli jejich šepot o tom, jak je tak chudá, ale nikdy si nedokázali představit jmění skrývající se za jejím skromným vzhledem, ani lekci, kterou se měli brzy naučit. Křišťálové lustry tanečního sálu Hawthorne vrhaly zlatou záři na nejexkluzivnější charitativní gala večer v Bostonu. Ženy v návrhářských róbách zdobených diamanty klouzaly po mramorových podlahách, zatímco muži v oblecích šitých na míru si vyměňovali vizitky maskované za společenskou konverzaci. Catherine Wintersová si upravila safírový náhrdelník, jehož modré kameny dokonale ladily s jejími elegantními šaty. Vedle ní si Eleanor Madisonová uhladila svou černou značkovou róbu, zatímco Patricia Reynoldsová zářila ve svém námořnicky modrém kompletu se stříbrnými akcenty. Bostonská společenská smetánka v plné kráse. Nové nemocniční křídlo by tentokrát mělo být pojmenováno po někom, kdo za to stojí, Hill, poznamenala Catherine a kriticky se rozhlédla po místnosti. Loňští dárci nebyli zrovna uznávaní. Zatímco ženy souhlasně přikyvovaly, do sálu vstoupil nováček. Emma Sullivanová stála v jednoduchých béžových šatech, skromných, nezdobených a bolestně prostých ve srovnání s haute couture, která ji obklopovala. Žádné výrazné šperky, žádné značkové psaníčko. Její kaštanové vlasy byly jednoduše upravené, její make-up minimální. Kdo ji pozval? Zašeptala Patricia, aniž by se obtěžovala stišit hlas. A v těch šatech to vypadá, jako by sem přišla na pracovní pohovor, ne na charitativní akci za $5000 za talíř. Emma procházela davem s tichou sebedůvěrou. Ve svých 34 letech vystupovala s přirozenou grácií, která nepotřebovala žádné zkrášlování. Zastavila se, aby si prohlédla architektonické návrhy rozšíření dětské nemocnice. Dnešní určený účel sbírky. Její oči se soustředily na detaily, které ostatní přehlíželi. Co žádná z těchto dam z lepší společnosti nevěděla, bylo to, že Emma strávila dopoledne prohlídkou současného dětského oddělení nemocnice, učila se jména malých pacientů a slíbila malé holčičce s leukémií, že nové křídlo bude mít okna s výhledem do zahrady, kde se na jaře slétají motýly. Slib, o kterém Emma věděla, že bude dodržen. Myslím, že jsme se ještě nesetkali, ozval se vedle Emmy kultivovaný hlas. Catherine Wintersová natáhla ruku, diamantový náramek zachytil světlo. Catherine Wintersová, předsedkyně výboru pro získávání finančních prostředků nemocnice. Emma se otočila a věnovala jí upřímný úsměv. Emma Sullivanová, těší mě. Catherinin úsměv zůstal strojený, zatímco její oči hodnotily Emmino oblečení a hledali značku návrháře. Žádnou nenašli. A co vás přivádí na naše dnešní malé setkání? Patříte k lékařskému personálu? Ne, odpověděla Emma jednoduše. Jen mi velmi záleží na dětské zdravotní péči. Eleanor a Patricia se přiblížili a kroužili jako elegantně oblečení žraloci. Na těchto akcích nevídáme často nové tváře, poznamenala Eleanor, sklenku se šampaňským jemně drženou v pěstěných prstech. Gala Hawthorne bývá obvykle poměrně exkluzivní. Emma přikývla. Pozvánka se zmiňovala o dětském onkologickém křídle. Je to věc blízká mému srdci. Patricia si s Catherine vyměnila rychlý pohled se zdviženým obočím. No, předpokládám, že každý malý příspěvek pomůže. Ačkoliv dnešní dárci se pohybují převážně v 6 a 7ciferných částkách. Všechno se to nasčítá, souhlasila Emma příjemně. Catherine mírně přimhouřila oči. Bylo něco na sebe důvěře této obyčejné ženy, co jí znepokojovalo. Vaše šaty, začala hlasem odkapávajícím falešnou starostí. Jsou vintage? Otázka visela ve vzduchu. Její skutečný význam byl průhledný. Eleanor za sklenkou šampaňského stěží skrývala úšklebek. Prostě jednoduché, odpověděla Emma nerušeně. Příliš složité návrhy mě rozptylují. Jak praktické, odvětila Catherine tónem, kvůli kterému to slovo znělo jako urážka. Musíme vás seznámit s Montgomerym Wellsem. Loni to byl náš největší dárce.
5 milionů na pohotovost. Monty se rád setkává s obyčejnými lidmi. Eminy oči odrážely tichou moudrost. To by mě potěšilo. Když vedli Emu napříč sálem, Catherine nenápadně signalizovala ostatním ve svém kruhu a obracela oči v sloup, když se Emma nedívala. V jejich patách následoval šepot. Kdo přivedl tu sekretářku? Jsou ty šaty z obchoďáku? Taková chudinka, zjevně sem nepatří. K jejich skupině přistoupil s vřelým úsměvem dr. James Harris, primář dětského oddělení nemocnice. Dámy, rád vás opět vidím. Jeho oči se rozzářily, když uviděl Emu. Slečno Sullivanová, nevěděl jsem, že tu dnes večer budete. Katerinino dokonalé obočí se překvapením klenulo. Vy dva se znáte? Než stihla Emma odpovědět, doktor Harris nadšeně pokračoval. Slečna Sullivanová dnes ráno navštívila naše dětské oddělení. Strávila s dětmi hodiny. Malá Sophie nepřestala mluvit o motýlí zahradě, kterou jste jí slíbila. Catherinin úsměv stuhl. Jak dobročinné. Ale doktore Harrisi, slečna Sullivanová se k nám zrovna chystala připojit na setkání s Montgomerym Wellsem. Ach, Monty je momentálně zdržen se starostou, odpověděl doktor Harris. Možná by se s námi slečna Sullivanová mohla zatím podělit o své názory na design nového křídla. Její pohled by mohl být cenný. Patricia se stříbřitě zasmála. Jamesi, drahoušku, jsem si jistá, že slečnu Sullivanovou zajímají víc jednohubky než stavební plány. Přece jen je to dost technické. Emma zůstala sticha, její výraz nic neprozrazoval. Vlastně, odpověděl doktor Harris a jeho tón mírně ochladl. Slečna Sullivanová mi dnes ráno položila několik pozoruhodně bystrých otázek ohledně našich protokolů dětské péče. Ocenil bych její názor. Catherine hladce zasáhla. Jamesi, neměli bychom našeho hosta zahltit. Tyto události mohou být pro nováčky zastrašující. S nacvičenou blahosklonností se otočila k Emmě. Kruh dárců funguje docela jinak než běžní návštěvníci nemocnice. Je to všechno poněkud složité. Na druhé straně místnosti vystoupil na malé pódium výkonný ředitel nemocnice. Katerininy oči se zaleskly očekáváním. Dámy a pánové, už nás dělí jen okamžiky od odhalení našich hlavních dárců pro nové dětské křídlo, pošeptala svým přítelkyním. Tady zazáříme. Drahoušci. Emma pohlédla k pódiu a pak na hodinky. Omluvte mě, prosím, musím si na chvíli odskočit. Samozřejmě, odpověděla Catherine a sotva skrývala úlevu. Toalety jsou chodbou doleva. I když si nejsem jistá, že vám s těmi šaty mohou nějak pomoci. Když Emma odcházela, Patricia se naklonila. Můj ty bože, Catherine, kde ji vzali? Vypadá, jako by jsem zabloudila z veletrhu práce. Nemocnice pravděpodobně pozvala nějaké hrdiny všedního dne kvůli propagačním fotografiím, odpověděla Catherine odmítavě. Víte, jak to chodí, musí ve svých materiálech pro dárce ukázat rozmanitost. Dělnická třída tvoří dojemné příběhy do brožur. Eleanor samolibě přikývla. Viděli jste její výraz, když si zmínila Montgomeryho 5 milionů? Myslela jsem, že jí vypadnou oči z důlků. Ženy se zasmály, křišťálové sklenice cinkly jako zvonkohra, když si solidárně připili, zcela nevědomé zvratu, který se chystal převrátit jejich pečlivě uspořádanou společenskou hierarchii. Pokud se vám líbí tento příběh o zdání versus realitě, stiskněte tlačítko odebírat. Nyní budeme pokračovat a uvidíme, co se stane, když je oddána na tedy ale Emina pravá identita. Emma vklouzla zpět do sálu právě ve chvíli, kdy Richard Thornton, výkonný ředitel nemocnice, poklepal na mikrofon. Dav stichl, šperky se zaleskly pod lustry, když bostonská smetánka obrátila svou pozornost k pódiu. Dámy a pánové, dnešní večer znamená historickou kapitolu pro bostonskou dětskou nemocnici. Začal Thornton hlasem rezonujícím s nacvičenou vážností. Nové dětské onkologické křídlo přinese revoluci v tom, jak léčíme naše nejmladší pacienty s rakovinou. Catherine a její kruh se postavili na prominentní místo blízko u pódia, sklenky se šampaňským dolité, výrazy plné očekávání. Tohle byla jejich chvíle, kdy se oznamovaly dary, jména se stávala nesmrtelnými a upevňovala se společenská hierarchie. Emma stála tiše vzadu a pozorovala. Než odhalíme naši stěnu dárců, pokračoval Thornton, chci se s vámi podělit o něco mimořádného. Poprvé za 150letou historii naší nemocnice jsme obdrželi anonymní dar,
který nechal celou naši správní radu beze slov. Davem proběhlo šuškání. Anonymní dary nebyly neobvyklé, ale ředitelův tón naznačoval něco bezprecedentního. Catherine se mírně zamračila. Anonymní dárci nezapadali úhledně do jejich společenských výpočtů. Nešlo je zařadit do žebříčku, ohromit ani využít pro budoucí kontakty. Tato osoba věnovala $25 milionů speciálně na naše dětské onkologické křídlo, oznámil Thornton, s jedinou podmínkou, že nová zahradní terasa se bude jmenovat Sofíno motýlí útočiště po jedné z našich malých pacientek. Doktoru Harrisovi se rozšířily oči, jeho pohled okamžitě propátrával místnost, dokud nepadl na Emu. Ačkoliv běžně respektujeme soukromí našich anonymních dárců, pokračoval Thornton, tento konkrétní mecenáš nám dal svolení je dnes večer ocenit, protože jsou přítomni přímo v této místnosti. Catherinina skupinka se neznatelně narovnala, každá žena v duchu počítala, jestli její rodina nemohla tajně poskytnout takový dar bez děje jejího vědomí. Naše mimořádná dárkyně má jedinečné porozumění dětským nemocem, vysvětlil Thornton. Před 20 lety byla ona sama pacientkou v naší nemocnici a bojovala bitvu, které by nemělo čelit žádné dítě. Dnes v tomto boji pokračuje ve jménu ostatních. Ředitel se rozhlédl po sále. Slečno Sullivanová, přidala byste se ke mně, prosím, na pódiu? V místnosti zavládlo ticho, pak propukla zmatená šepotání. Catherinina sklenička se šampaňským zamrzla na půl cesty k jejím rtům, její výraz uvízl mezi nevírou a hrůzou. Musí tu být ještě nějaká jiná Sullivanová, zašeptala Patricia zběsile. Ale Emma už kráčela vpřed, její jednoduché béžové šaty rozdělovaly moře značkových rób jako Mojžíš Rudé moře. Dav sledoval v omráčeném tichu, jak s tichou důstojností stoupá po schodech na pódium. Dámy a pánové, oznámil Thornton, jehož hlas se nesl nad šepotem. Je mi ctí vám představit slečnu Emu Sullivanovou, zakladatelku Sullivanovy nadace pro dětský lékařský výzkum a naši hlavní sponzorku nového onkologického křídla. Catherinina sklenka šampaňského jí málem vyklouzla z prstů. Eleanor se pusa otevřela do dokonalého oovšoku. Patricia se držela svých perel, jako by hledala útěchu v té jejich pevnosti. Nadace slečny Sullivanové financovala průlomový výzkum dětské rakoviny po celé zemi, pokračoval Thornton, a její osobní příspěvek ve výši $25 milionů je největším jednorázovým darem v historii naší nemocnice. Emma přistoupila k mikrofonu. Její jednoduché šaty teď vypadaly méně jako módní faux pas a více jako záměrná volba, prohlášení o hodnotách a prioritách, kvůli kterému najednou Catherinina návrhářská rouba působila ostentativně. Děkuji řediteli Thorntone, začala Emma, hlas tichý, ale neochvějný. Když mi bylo 12 let, strávila jsem v této nemocnici 9 měsíců a bojovala s leukémií. Zdejší lékaři a sestry mi nejen zachránili život, ale ukázali mi, co znamená opravdový soucit. Místnost hltala každé její slovo. Společenské hierarchie byly na okamžik zapomenuty, když spatřili hloubku skrývající se za jejím nenápadným zevnějškem. Dnes mám to štěstí, že jsem v pozici, kdy to mohu oplatit, pokračovala Emma. Sullivanova nadace byla vytvořena s jediným posláním. Zajistit, aby každé dítě bez ohledu na finanční situaci své rodiny dostalo stejně kvalitní péči, jaká zachránila život mě. Doktor Harris zářil neskrývanou pýchou. Na druhém konci místnosti Catherine a její přítelkyně zbledly, jejich dřívější posměch se jim v mysli přehrával s ničivou jasností. Sofíno motýlí útočiště bude místem uzdravení a naděje, vysvětlila Emma, oči jí zářily odhodláním. Protože někdy nás ty nejmenší bytosti, ať už motýly nebo děti, mohou naučit těm nejhlubším lekcím o transformaci a odolnosti. Když Emma odstoupila od mikrofonu, sál propukl v potlesk. Ředitel Thornton pozval dárce k prohlídce architektonických plánů nového křídla a dav se nahrnul dopředu, mnozí vrhali zvědavé pohledy na tu nenápadnou ženu, ze které se teď vyklubala nejvýznamnější bostonská filantropka. Catherine zůstala jako přikovaná, její svět se naklonil kolem své osy. Žena, nad kterou ještě před pár minutami ohrnovala nos, vysmívala se jí a chovala se k ní povýšeně, nebyla jen bohatá. Byla legendou ve filantropických kruzích se zdroji, vedle kterých rodinné jmění Wintersů působilo jako nic. A Catherine se jí zeptala, jestli jsou její šaty vintage.
Jak se dav přesouval k architektonické expozici, Emma se ocitla v centru vířícího moře pozornosti. Členové správní rady, kteří oni předtím sotva zavadili pohledem, nyní soupeřili o její uznání. Dárci, kteří si šeptali za ruku, teď zářili uměle vytvořenou důvěrností. Skrze tlačící se dav Emma zahlédla Catherine a její přítelkyně, jak k sobě choulené vedou naléhavý rozhovor. Jejich pohledy směrem k ní nesly směsici ponížení a kalkulace, přičemž to druhé ji trápilo víc než to první. Po Emině boku se objevil doktor Harris. V koutcích laskavých očí se mu dělaly vrásky. Chtěl jsem vidět jejich tváře, když jim to došlo, přiznal tiše. Je to ode mě hrozné? Eminy rty se stočily do jemného úsměvu. Neudělala jsem to kvůli tomu odhalení, Jamesy. Ačkoliv přiznávám, že to svůj účel splnilo. Přesněji řečeno, 25 milionů účelů, odpověděl s uchechtnutím. Pak už vážněji. Sophie nepřestala mluvit o svých motýlech. Dala jste jí něco vzácného. Naději s termínem. Něco, na co se může těšit. Emin výraz při zmínce o malé pacientce zjemněl. Na některých slibech záleží víc než na jiných. Jejich rozhovor ustal. Když se přiblížila Catherine, její značkové podpatky odhodlaně klapaly po mramorové podlaze. Eleanor a Patricia stály po jejich bocích, jejich výrazy zkrocené do nacvičených úsměvů, které nedosahovaly až k očím. Slečno Sullivanová, začala Catherine medově sladkým hlasem. Jaké naprosto úžasné překvapení, kdybychom jen věděli o důležité práci vaší nadace. Ale vy jste to nepotřebovali vědět, přerušila ji Emma jemně. O to přece šlo, ne? Catherine zaváhala, v jejím společenském brnění se objevila první viditelná trhlina. Zdá se, že došlo k nedorozumění. Žádné nedorozumění, odpověděla Emma tónem laskavým, ale přímým. Viděla jste to, co jste očekávala. Ženu, jejíž hodnotu jste měřila podle oblečení a známostí, spíše než podle jejího charakteru. Eleanor vykročila vpřed, diamantové náušnice zachytily světlo. Nemysleli jsme to nijak urážlivě. Tyto události mají svá určitá očekávání, standardy. Ano, sir, souhlasila Emma. A dnešní večer byl rozhodně poučný o tom, jaké ty standardy ve skutečnosti jsou. Patricia, která se v přímé konfrontaci cítila čím dál více nepříjemně, se pokusila o změnu tématu. Vaše nadace zní fascinujícím způsobem, Emo. Mohu vám říkat, Emo? Možná bychom mohli probrat vaši účast na našem každoročním charitativním obědě příští měsíc. Ta publicita by byla prospěšná. Komu? Zeptala se Emma tiše. Otázka visela ve vzduchu, její dopady byly nepochybné. Přistoupil ředitel Thornton a prolomil tak napjatý okamžik. Slečno Sullivanová, starosta by vám chtěl osobně poděkovat za váš mimořádný příspěvek. Emma laskavě přikývla. Samozřejmě. Když se otočila, aby následovala ředitele, zastavila se a ohlédla se na ty 3 ženy. Dětské křídlo se otevírá za 6 měsíců. Až k tomu dojde, doufám, že přijdete na návštěvu. Ne kvůli fotce ze stříhání pásky, ale abyste se setkali s dětmi, jejichž životy se změní. Jejich pohled na svět by vás mohl překvapit. Opuštěná Catherinejna pečlivě vybudovaná fasáda se dál hroutila. Opravdu se to stalo? Pošeptala svým přítelkyním. 25 milionů, zamumlala Eleanor. To číslo mezi nimi viselo jako obžaloba. A my jsme s ní jednali, jako by přišla z ulice. Patricianin pohled sledoval Eminu mizející postavu. Kdo vlastně je, kromě té nadace? Catherine vytáhla telefon, prsty se jí mírně třásly, když psala. Oči se jí rozšířily, jak se na obrazovce objevovaly výsledky. Sullivanovo technologické jmění, vydechla. Její rodiče byli Robert a Margaret Sullivanovi, technologičtí průkopníci, kteří udělali revoluci v lékařském zobrazování. Zemřeli při havárii letadla před 10 lety. Všechno zdědila. Kolik je všechno? Naléhala Eleanor. Catherine se rozhlédla po místnosti. Emma stála se starostou a správní radou nemocnice, její jednoduché béžové šaty byly nyní tím nejmocnějším prohlášením v místnosti. Ne kvůli svému designu nebo ceně, ale kvůli ženě, která je měla na sobě. Ženě, která měla prostředky na to zastínit všechny, přesto si vybrala porozumění před okázalostí, podstatu před divadlem. Skuteční příjemci dnešního večera vůbec nebyli v tomto sále, ale v nemocničních postelích po celém městě. Jejich budoucnost je nyní jasnější,
protože někdo, kdo mohl žít výhradně pro sebe, se místo toho rozhodl žít pro druhé. Během večera se Emma ocitla na okamžik o samotě a studovala vizualizaci Sofína Motýlího útočiště. Návrh zahrady zahrnoval speciální úpravy pro nemocniční postele a invalidní vozíky, což umožňovalo i těm nejkritičtěji nemocným dětem zažít léčivou přítomnost přírody. Je to nádherné, ozval se hlas. Katerinin. Její tón byl nyní zbaven dřívější blahosklonosti. Emma se otočila. Bude. Catherine zaváhala, pak promluvila s nečekanou upřímností. Proč jste něco neřekla, když jsem byla... Změnilo by to něco? Zeptala se Emma. Mělo by na tom záležet? Catherine stichla a čelila otázkám, které nikdy předtím nepronikly do jejího pečlivě vybudovaného světa. Moje hodnota kohokoliv z nás, se neměří výší bankovního konta ani rodinným jménem, pokračovala Emma mírně. Děti, které jsem dnes ráno navštívila, se nezajímají o značkové nášivky nebo společenské kontakty. Zajímají se o laskavost, o to, abychom je vnímali takové, jací jsou, ne co mají nebo jak vypadají. Nikdy jsem o tom takhle nepřemýšlela, přiznala Catherine. Ta upřímnost se zdála překvapit i jí samotnou. Málo kdo z nás ano, dokud nás k tomu něco nedonutí, odpověděla Emma. Ukázala směrem k vizualizaci nemocnice. Každé dítě, které projde těmito dveřmi, si zaslouží stejnou důstojnost a respekt, bez ohledu na okolnosti. Stejně jako si každý člověk v této místnosti zaslouží totéž, bez ohledu na oblečení nebo rodokmen. Catherinin pečlivě nanesený make-up nedokázal skrýt červeň, která se jí plížila po krku. Chovala jsem se odporně. Ano, souhlasila Emma prostě. Otázkou je, co s tímto uvědoměním uděláte. Než stihla Catherine odpovědět, ředitel Thornton požádal o pozornost. Místnost stichla, když se připravoval odhalit stěnu dárců. Jména přispěvatelů na ní měla být zvěčněna v pořadí podle výše jejich darů, s Emmou na samém vrcholu. Dámy a pánové, s hlubokou vděčností si připomínáme ty, jejich štědrost umožní vznik našeho nového dětského křídla. Tato jména nepředstavují jen finanční příspěvky, ale investice do budoucnosti naší komunity. Když byla sametová rouška stažena, davem proběhlo zalapání po dechu. Tam, kde se mělo vyjímat jméno Emmy Sullivanové, na samém vrcholu dárcovské stěny, byl místo toho jednoduchý nápis. Na počest Sophie a všech dětí bojujících bitvy, přesahující jejich věk. Vaše odvaha inspiruje náš závazek. Ředitel Thornton pohlédl k Emmě, která nepatrně přikývla. Slečna Sullivanová požádala, aby její příspěvek zůstal na naší trvalé instalaci v anonymitě. Vysvětlil, hlas mu hrubl dojetím. Věří, že středem pozornosti by měly zůstat děti, a kterým sloužíme. Sál utichl, jak jim docházel význam její volby. Emma odmítla právě to uznání, po kterém většina lidí v této místnosti toužila nade vše. Její dar ve výši 25 milionů dolarů bude navždy připisován ne jejímu jménu, ale samotným dětem. Bylo to snad to nejsilnější prohlášení, které mohla učinit. Odmítnutí téže hierarchie, která původně vedla Catherine a její přítelkyně k tomu, aby nad ní ohrnuli nos. Catherine se otočila k Emmě, v očích se jí leskly slzy. Poprvé toho večera, snad poprvé po letech, promluvila bez kalkulace nebo přetvářky. Dnes večer jste mi ukázala něco, co jsem zoufale potřebovala vidět, zašeptala. Děkuji. Emmin úsměv byl upřímný. Všichni někdy potřebujeme připomenout, že naše skutečná hodnota není v tom, co máme, ale v tom, co dáváme. Jak se kolem nich znovu rozproudily konverzace, Emma se tiše vytratila k východu. Její účel pro tento večer byl splněn. Nejen dar, ale možná něco stejně cenného. Semínko transformace zasazené do nečekané půdy. O 6 měsíců později. Slunce se lilo okny Sofína Motýlího útočiště, když Emma vedla malou holčičku na invalidním vozíku k Motýlovi monarchovi, odpočívajícímu na purpurové třapatce. Podívej, jak se mu křídla otevírají a zavírají, ukázala Emma. Suší se na slunci a sbírají sílu k letu. Sofíny drobné prstíky se natáhly, aniž by se úplně dotkly. Přesně jako já, zašeptala. Taky sbírám sílu. Emma jemně stiskla rameno 8leté dívky. Přesně jako ty. Zahrada předčila i Emminu představu. Byla to svatyně, kde léčení přesahovalo samotnou medicínu.
Kvetoucí rostliny, vybrané speciálně k přilákání motýlů, vytvářely exploze barev na pozadí bujné zeleně. Jej prostorem se vinuly bezbariérové cestičky, které zajišťovaly, že každé dítě, bez ohledu na omezení pohyblivosti, mohlo zažít jeho zázraky. Slečno Sullivanová, zavolala zdravotní sestra ode dveří. Slavnostní předání začíná za 10 minut. Emma přikývla. Připravena na svůj velký okamžik? Motýlí vílo? Sophie se zazubila, mezera po předních zubech jí přidávala na roztomilosti. Zrozena připravená, odpověděla a zopakovala frázi, kterou používali její lékaři před léčbou. Když Emma vezla Sophie k hlavnímu atriu nového nemocničního křídla, cítila zvláštní pocit naplnění. Ne ze samotné budovy, jakkoliv byla působivá svou nejmodernější technologií a designem zaměřeným na děti, ale ze životů, které změní. Atrium hučelo aktivitou. Zaměstnanci nemocnice, pacienti a jejich rodiny, zástupci médií a hlavní dárci se shromáždili k oficiálnímu otevření. Emma zahlédla doktora Harrise, jak hovoří se správní radou nemocnice poblíž pódia. A tam, kde seřazovala děti z onkologického oddělení do malého sboru, byla Catherine Wintersová. Catherine vzhlédla a zachytila Emmin pohled. Její úsměv byl upřímný, když kráčela přes místnost. Sophie, naše hvězdná zpěvačka dorazila. Přivítala ji a s přirozenou lehkostí si dřepla do výšky očí dítěte. Ta tam byla blahosklonost, která kdysi zabarvovala její komunikaci. Na jejím místě byla autentická vřelost. Během uplynulých 6 měsíců prošla Catherine transformací stejně pozoruhodnou jako budova, ve které stáli. To, co začalo jako rozpaky, se vyvinulo ve skutečnou sebereflexi a nakonec v čin. Rezignovala ze 3 společenských výborů, aby věnovala svůj čas programům na podporu pacientů v nemocnici a pracovala přímo s rodinami proplouvajícími děsivou krajinou dětských nemocí. Děti jsou tak nadšené, řekla Catherine Emmě, když se zvedala na nohy. Nacvičují svou píseň už týdny. Emma přikývla. Zní to nádherně. Mozart by souhlasil. Byl to váš nápad, nechat je vystoupit, připomněla jí Catherine. Řekla jste, že jejich hlasy by měly být tím prvním, co v tomto prostoru zazní. Měla jste pravdu. Přistoupil ředitel Thornton s podložkou v ruce. Jsme připraveni začít. Slečno Sullivanová, zaujmete se Sophie svá místa u stuhy? Slavnost proběhla s důstojnou jednoduchostí. Projevy zůstaly milosrdně krátké, zaměřené spíše na děti, které budou mít prospěch, než na dospělé, kteří přispěli. Když Sophie a další 3 malí pacienti společně přestřihli stuhu, jejich tváře zářily důležitostí. V atriu nezůstalo jediné oko suché. Poté, co si účastníci prohlédli nové zařízení, se Emma ocitla sama s Catherine poblíž Sophie na motýlího útočiště. Dlužím vám omluvu, řekla Catherine, sledujíc motýly poletující mezi květinami. Nejen za ten večer, ale za celý život posuzování lidí podle špatných měřítek. Emma zavrtěla hlavou. Omluvila jste se už dost. Vaše činy za poslední měsíce mluví hlasitěji než jakákoliv slova. Catherine se posmutněle usmála. Eleanor a Patricia si myslí, že jsem se zbláznila, když trávím dny s nemocnými dětmi místo plánování charitativních obědů. Úplně skandální. A co si myslíte vy? Zeptala se Emma. Myslím, že jsem většinu svého života prospala, odpověděla Catherine prostě. Soudila jsem podle vzhledu, sbírala známosti místo, abych vytvářela smysl. Ukázala směrem k dětem prozkoumávajícím zahradu. Oni mě naučili o životě víc než 50 let v bostonské společnosti. Emma přikývla. Mají dar oholit život až na samou dřeň. Můj manžel to úplně nechápe, přiznala Catherine. Podporuje mě, ale je z mého nového já zmatený. Včera se mě ptal, kdy se vrátím do výboru venkovského klubu. A co jste mu řekla? Catherine se zasmála. Že jsem příliš zaneprázdněná pomocí s plánováním nového programu nemocnice na podporu sourozenců. Výraz v jeho tváři byl k nezaplacení. Jejich rozhovor ustal, když Sophie přijela na vozíku k čerstvě vylíhnutému motýlovi sedícímu na krmítku. Co neví, řekla Catherine tiše, je, že její matka má 2 práce, aby zaplatila léčbu, kterou pojišťovna nepokrývá. Založila jsem nadaci na pomoc rodinám, jako je ta její. Ty papíry byly včera vyřízeny. Emmino obočí vyletělo v upřímném překvapení. Catherine, to je báječné. Je to začátek, odpověděla Catherine. Ukázala jste mi, že bohatství přináší zodpovědnost, nejen výsady.
Nemůžu darovat 25 milionů, ale můžu něco změnit po svém. Emma se usmála. To je to jediné, co kdokoliv z nás může udělat. Když sledovali Sofii, jak opatrně láká motýla na svůj prst, tvář rozzářenou úžasem, Catherine znovu promluvila zamyšleným hlasem. Ten večer na gala večeru. Ve skutečnosti to nebylo o penězích, že ne? Myslím tu vaši pointu. Ne, přitakala Emma. Bylo to o tom vidět dál než jen na povrch. Uvědomit si, že skutečná hodnota se neodráží v oblečení, na bankovních účtech ani ve společenském postavení. Soudila jsem vás podle vašich šatů, řekla Catherine tiše. A teď? Zeptala se Emma. Satyrinin pohled sklouzl k Sofii a pak zpět k Emmě. Teď se snažím vidět lidi takové, jací jsou, ne jak se zdají. Je to těžší, než to zní. Ty nejzmysluplnější změny většinou jsou, odpověděla Emma. Přistoupila zdravotní sestra a oznámila jim, že se dětský sbor schází ke svému závěrečnému vystoupení. Když se vraceli do atria, Catherine se zastavila. Děkuji, řekla jednoduše. Za lekci pokory, kterou jsem potřebovala, a za příležitost stát se někým lepším. Emma jí krátce stiskla ruku. Všichni jsme ve fázi zrodu, Catherine. Motýl také nezačíná rovnou s křídly. Společně se připojili ke shromáždění ve sluncem zalitém atriu, kde dětské hlasy brzy naplnili prostor písní. Sbor naděje, stoupající od těch, kteří víc než kdokoliv jiný chápali vzácnost každého dne a skutečný význam transformace. Všichni soudíme na základě vnějšího vzhledu, že? Ale jak se Catherine naučila, pohled pod povrch odhaluje skutečnou hodnotu lidí kolem nás. Pokud se tento příběh dotkl vašeho srdce, stiskněte prosím tlačítko odebírat a připojte se k naší komunitě. Podělte se v komentářích o to, odkud se díváte, nebo o okamžik, kdy jste vy, nebo někdo, koho znáte, byli nesprávně posuzováni na základě vzhledu. Pamatujte, že nejsou to naše majetky nebo postavení, co určuje naši hodnotu. Je to náš charakter a změna, kterou přineseme do životů ostatních. Připojte se k nám příště pro další příběh, který nám připomene ty nejsmysluplnější životní lekce. Konec konců, ty nejmocnější transformace často začínají jednoduchým posunem úhlu pohledu. Děkuji vám, že jste sledovali toto video až do konce. Opravdu si vážím každé chvíle, kterou jste tu se mnou strávili. Aktuálně jsme na cestě k dosažení našeho prvního milníku 1000 odběratelů. Pokud se příběhy, které vyprávím, dotkly vašeho srdce byť jen malinko, podpořte mě prosím stisknutím tlačítka odebírat. Každý nový odběr je pro mě obrovskou motivací psát dál a přinášet vám ještě více smysluplných příběhů. Nashledanou a těším se na vás u dalšího videa.